Tereza před rokem bobky na Lejdyně, dneska na velkém koni, premiéra na venkovním koni. Nájezd na skok číslo 1, 0, 1, 0. Dívej se doleva, dívej se kam jede. Je to dobrý. Obrat na levou ruku na skok číslo 3. 0, 3, 0. 4, 0. Pěkně se ona jela. Obrat na pravou ruku na 5, 0, 5, 0, 6, půl do ztrátu. Bomba! Obrat na skok číslo 7. 0, 7, 0. 8. Musí dát tlesky. No, teďko myslím, že... Celkové